pravděpodobně už se neuvidíme, když se na tohle video díváš, ale musím ti něco říct. Záleží mi na tobě strašně moc. Víc než si myslíš. Takže a hezkou podívanou, zbytek se dozvíš ve videu. Čau. Thank you.
ti bavím. Je to strašné vedro a dost jsem ráda, že můžu natáčet video pro tebe doma, protože tam je chládeček.